Ahoj, vítám vás u druhého videa ze série Jorvičtí koně. V prvním videu jsme se zaměřili na lavernu a u halloweenských koní ještě chvíli zůstaneme. Jak jsem v minulém videu napověděla, tak dneska se zaměříme na Nemain. Nemain je sestra galoperovi Klisny Morrigan. Původ dvojice a její magie jsou zahaleny tajemstvím. Říká se, že přišli z východu od Jorského pohoří, ale pravda je často zapomenuta, když se rodí legendy. Možná, že o Halloweenu odhalíte tajemství této přízračné Klisny. Snažte se kvůli ní neztratit hlavu. To tajemství se odhalilo v podobě vzpomínek na Halloween v roce 2022, pokud se nepletu. Doplňte dokonalý kostým galopera Thompsona s tímto strašidelným koněm. Tento nádherný šir má dva kabáty. Obsidiánově černý a kouzelný doutnající uhel. Ve vaší stáji bude udržovat halloweenskou atmosféru po celý rok. Stanete se galoperem na maškarním večírku, zahrajete si s přáteli honičku v lese Golden Leaf nebo vytvoříte novou legendu? Výběr je na vás. Její zbarvení v magické verzi se nazývá Fiery Black a zbarvení v reálné verzi se jmenuje Black. Nemain je dostupná pouze omezenou dobu a to vždy na Halloween v Galloper's Keep za 900 starcoinů. Její schopnosti jsou změna podoby a speciální pohyb zvaný Lay Down. Zajímavosti. V irské mytologii je Nemain bohyní, která představuje válečný chaos. Je jednou ze tří sester Morrigan. Nemain je model širského koně třetí generace. Díky rousům nemůže nosit žádné chrániče na nohy. Nemain se zdá být téměř totožná s koněm galopera Thompsona Morrigan. Vypadá jako remakenutá verze halloweenského Winfella. Stejně jako ostatním magickým koním se Nemain nedá měnit hříva. Nemain byla vydána 19.10.2022 jako pár s lavernou, kterou můžete znát z prvního videa této série. To by byl popis k dnešnímu koníku. Doufám, že jste se zase něco dozvěděli a doufám, že se vám videjko líbilo stejně tak jako to předchozí. U halloweenských koní ještě chvíli pobudeme, protože přece jenom máme jich tu ještě pár a už mám dokonce přeložený i popis na dalšího koníka, takže ještě tento týden se určitě můžete těšit na další videjko. Já moc krát děkuji za zhlédnutí. Samozřejmě mi nezapomeňte napsat do komentářů, jak se vám videjko líbilo. Určitě budu ráda, když mi dáte vědět i lajkem. Videjko můžete samozřejmě i sdílet. A pokud ještě nemáte odběr a chcete mě podpořit, tak budu ráda, když zanecháte odběr. S odběrem si nezapomeňte zapnout klasický zvoneček, protože vám bude chodit upozornění, když videjko vyjde. A pokud ještě nejste na Discordě a chtěli byste se přidat na fanouškovský Discord, tak odkaz najdete v popisku videa. Je tam Linktree, který vás zavede nejenom na Discord, ale i na můj Instagram. Budu se opakovat, ale stále tam je spousta lidí, kteří ještě neodklikli pravidla, takže po příchodu na Discord nezapomeňte přečíst pravidla a pokud s nimi budete souhlasit, tak odklikněte tlačítko souhlasím. Pokud s nimi nebudete souhlasit, samozřejmě nemusíte, můžete Discord opustit a vůbec se nemusíte stresovat. Já se na vás budu těšit, no a dneska už se s váma loučím. Mějte se krásně, uvidíme se u dalšího videjka. Ahoj!